Takže dobrý den dámy a pánové, jmenuji se Davček Gaming a zdravím vás u nové videa ze hry OMSI 2. V dnešním videu si zajedeme v mapu Středočesko, druhou verzi od autora Fetulinka a pojedeme jednu z linek do Korkyně. Já si teď nejsem vůbec jistý, která jezdí na Korkyně, myslím si, že by to měla... se teď omlouvám, ano, bude to 360. A pojedeme z Heštěchovic do Korkyně s tím, že odjezd je ve 20.50. Takže jak vidíte, máme letní prázdniny dokonce. A pojedeme za hodinu a 20 minut. Takže my si nastartujeme autobus, máme opět ten český siťák, který jsme měli v minulém videu. A chci zjistit, jestli teda bude lepší tenhle ten mikrofon, anebo jestli ten, který jste viděli, vlastně já to natáčím den, nebo spíš chvilku potom, co byla premiéra minulého videa. A mám tady nátěr pražské integrované dopravy, protože tady nemám nátěr v IKOMu, takže a tím, že jedeme v středočeském kraji, tak okolo Benešova, tak jsem vzal pražskou integrovanou dopravu, že dejme tomu, že to je součástí. Tak, my si nastartujeme... Proč mám Dčko, my si nastartujeme autobus, necháme autobus, aby se nafoukal a my si zatím, no ano, já vím. Tak a my jedeme linku 360.01 bych zkusil, musíme najít linku do Korkyně, paráda. Takže Korkyně, jedeme ze Štěchovic ve 12. Teda, ne ve 12, ve 20.50, pardon. No trošku pomůžu, ať se dofouká. Já si přesunu čas, tentokrát pojedu i s navigací, protože ono ohledně Středočeska se tady vůbec nevyznám. Takže 360, jo, vidím, že tam pak budeme muset pak nějak otočit. A to nějak zvládneme, takže my jedeme v 20.50, dáme si tam, dejme tomu 20, ne 120. 20, dejme tomu 32, nebo 42, když máme teda těch 7 minutek do odjezdu, já se tam ještě pokusím nějak vytočit. Chci mi načítat AIčko, takže mi dejte chviličku. No, co si budeme, všechno jsme si pověděli vlastně v minulém videu. Dneska to bude takový odpočinkový. Projedeme se do Korkyně. Já chci jim totiž jenom zjistit, jestli je lepší tady ten mikrofon, anebo jestli je lepší ten, co mám na sluchátkách. Ale, když se přesuneme do autobusu, rozsvítíme si světla. A můžeme pomaličku teda vyrazit. S tím, že ona je nevýhoda v tom mikrofonu, s kterým dneska natáčím, je to, že i když mám zavřené dveře od pokoje, tak vlastně jde slyšet úplně všechno, co se vlastně povídá i vlastně vedle. Což je takový naprd a kvůli tomu chci právě zkusit, jestli mně bude i dobře slyšet právě i s tím druhým mikrofonem, tak uvidíme. Tak 360 tady napravo končí, my si naopak tady otočíme, my si tady nadjedeme, jestli tam teda nic nejde, bingo. Tak úplně nejvíce nadjedeme a vezmeme to až úplně dozadu a teď to začneme otáčet. Ať se tam nemusím otáčet nějak složitěji. No, možná jsem si to ještě stížil, co si budem. Takže tam je to i vekoukáš, dáme to. Ale, já jsem normální genius. Mohl bych si zapnout prodávání jízdy, nech tak dejte mi chvilku, až zastavím na zastávce, tak zapnem prodávání. Tak, lidi tě nastupovali, dobrý. Je, pardon, omlouvám se. Já jsem teprve jenom přejížděl, takže se tím nebyla nějaká, jakoby,
Zatím nebyla příležitost u vás rozsvítit. To se omlouvám. Prodávání lehké, budeme prodávat jízdenky s tím, že tady Štěchovi, ne, Slapy, prostě něco na Polesí nebo co to je. S tím, že ono je tady naprd, že vlastně tady nemáte ty lístky. Jako v normálním sitiáku, no, podle mě sitiáky v Praze nikdy nejezdili na kase, pokud se nemýlím. Jakoby city busy. Vím, že starý sitiáky jezdili, ale nevím, jestli nový city busy jezdili na kase. Dobrý den, tak budeme prodávat. Ano, jednu přestupní tady máte a zkusíme to vrátit tady s tím. Tak, paráda. Není zač. Jedno nepřestupní tady máte, 8 a 18, 5. Všichni nastoupili? Tak. Jednu nepřestupní, takže tady to máte, tak tak a takhle. Není zač. Máme tady zima, dobře, tak ještě teda rychle zatopíme. No ono, když jsou letní prázdniny, však jak vám tady může být, vám tady může být zima, však buďte rádi, že tady je chládek. Tak. Nic nám tam nejede, takže můžeme jet rovnou. Máme tady okamžitě změnu tarifního pásma. Slapy na Polesí, takže jsem to říkal správně, ta zastávka je na Znamení. A podle toho, co se koukám... Tyjo, co to je? A jak se koukám, tak ta linka bude krátká, tak pokud by to netrvalo nějak dlouho, bychom si to mohli zajet i zpátky. Tak, vyjeli jsme ze Štěchovic. A docela mě zarazilo, co si budem, vrátím se k té premiéře dnešního videa. Neboli jak jsme jeli právě tady s tím seťákem v nátěru DPPčka. A jak jsme jeli linku 219, můžete mi vysvětlit, jak to může mít 6 lajků po tom, co vydám video po 9 měsících. Já to absolutně nechápu. Ale jsem za to neuvěřitelně vděčný. Jde vidět, že asi vás na tomhle kanále asi nejvíc baví OMSy. A já aspoň vím, že to OMSy mám dělat. Neustále. S tím, že... No, nevím, co bych tomu dál prostě řekl, prostě jsem neuvěřitelně vděčný. A nevím, co k tomu jinak jako dodat. Vrátím se ještě na začátek, já jsem na začátku zapomněl uvést, že mapa je polofiktivní, co vím. Mělo by se jednat. Co to s námi děláte? Klídek. Tak, Slapy na Polesí. Tady zastavujem. Pojede s námi pán. Dobrý den, akorát čas. Můžete mi říct, pane, proč mi dáváte 5 kol? 5 kilo, tady máte lístek a vrátím vám jako přes zkratku, tohle není možný. Chlape, jako příště si jako to rozměňte, tohle není normální. Tak, 360 jede rovně, s tím, že na zastávku Korkyně jezdí po 3 linky. 360 a 361 a právě ta 4037. Ale my jedeme tady tu kratší verzi a příště také nové dvory porostliny. S tím, že kdybychom měli doprava, tak tam se to ještě dokonce dělí. Že tam jedna linka dokonce ještě je jakoby delší trasou. Opravdu prostě je to zajímavý. Prostě jsou tři varianty linky z Štěchovic do Korkyněc a to se mi líbí. No ale co si budem, v příštím videu bych chtěl vzít nějakou německou mapu. A mám tam na výběr mezi Nördlingenem a takovýhlema mapama. A nechce se mi moc brát jako Berlín. Berlín je podle mě už takový ohranej. Je prostě základu hry a Grundorf je takovej, no nic moc, jako co si budem.
Tak, jsme tady. Vy vidíte tady, jak vidíte, tady zastavuje linka v 437. Tak, dokud se tady někdo chce vystupovat, já ještě trošku popojedu. Paráda. Nepřestupí, prosím. Pane, vy mi dáváte... To je strašný. Můžete mi říct, proč mi dáváte 5 kila? Klučino. Není zač, ale... Pane, to je nejvíc, co tady můžu rozsvítit. Ne, nestěžujte si, chlape, jo? Není zač? Jednu nepřestupní, prosím. Tady máte 18,5. Pěkně, děkuju. Není zač? Můžete mi vysvětlit, jak vám... Můžete mi říct, to je nejvyšší světlo, co tam můžu dát. Tak, šup, šup, ať. Máme trošičku zpoždění o minutu a půl. Trošku jsme se tady zdrželi. Nové dvory, nová hospoda. Tak tady můžeme trošičku zrychlit. Přece jenom v mimo obecně může 90 za hodinu, takže... Ale já to tady tolik nechci zase... Nechci... Prostě nechci tady jezdit jako až tak jako... Tak rychle. Tak, a tady odbočujeme... Doleva. Tak, zleva a zprava nám nic nejde. A jsme tady dokonce úplně včas. Ujjjjj, dobrý, paráda. Dobrý den. Jednu nepřestupní, dáváte mi opět velký. Děkuju. Paráda. Tady můžeme 60. Korkyně Křížkov u kapličky. Teda ne Křížkov, Křížov, no. To se prosím vás nikdo neslyšel. To je právě to, tam ty zastávky se to právě, že jakoby kříží. Že právě teďka my bychom měli podle všeho asi rovně, pokud si nemýlím. Pardon, to byl jsem blinker. Ano, my jdeme rovně, my jdeme jakoby přímo, když to linka 437 je jakoby taková, že ještě jakoby zajíždí vedle do obcí. Jsem řekl, že tady můžu jít 60, já jsem zvyklý, že když jste mimo obec, tak můžete jít 90. Tedy když podle mě to bylo kvůli té křižovatce, že můžete jít 60. Ale podle mě bychom tam mohli dát jenom tam, to je prostě jen takový krátký video, abyste prostě mohli porovnat, který mikrofon je lepší a já se podle toho budu muset zařídit, protože jestli ten mikrofon, se kterým dneska natáčím, snímá úplně všechno, tak si budu muset vždycky vyhlídnout jenom momenty, když jsem sám doma. Jinak kdy to natáčím, tak jsem sám doma, tak paráda. Někdo tady nechce ani nastupovat, ani vystupovat, takže vlastně jenom tady. Obsloužíme zastávku, projedeme okolo ní a vlastně zajíždíme už rovnou do Korkyně. Však jsem jenom odbočoval. A samozřejmě ještě pojedeme přes Korkyni Křížov, ale to už je jenom kousek vlastně od naší koneční zastávky od Korkyně. Ano. Vlastně jdeme v pátek. Hezký, jedeme v pátek večer. Tak, trošku přibrzdíme, jsme přece jenom ve městě. Tak, tady zastavujeme, dokonce jenom tady někdo bude nastupovat, takže jedeme až přímo na Korkyni. Ne, v
Povezeme nějaký cestující přímo až přímo do Korkyně, paráda. Dobrý den. Je ten lístek 10 zpátky. Jednu přestupní, prosím. Jednu přestupní, 60 zpátky. No, takhle to má být. Paráda. Vyjíždíme z Křížova, příští zastávka by měla být už Korkyně, pokud se nemýlím. Ano, Korkyně, paráda. Tím, že tam je takový zajímavý otáčení. S tím, že prostě v Korkyni se zajímavě otáčíte, abyste mohli jet linku zpátky. My samozřejmě linku zpátky asi dneska nepojedeme. Bylo to jenom takový rychlý videjko, prostě mám jich dost přetočených, takže se na ně vrhnu. A teď to bude opravdu jako, neřekl bych jako na běžícím páse, ale prostě máte se na co těšit. Tak a jsme na Koneční, tady to je Korkyně. Tak a tady je to, zde se na křižovatce otoč. A vlastně tady zprava vlastně končí. Tady vlastně, když bychom odbočili doprava, tak tam vlastně začíná linka 361. Která jede vlastně jakoby sem na zastávku Korkyně. Takže vlastně ta přijede, tady se otočí a vlastně jede zpět. My vlastně přijedeme odsud. Tady se otočíme a jedeme zpět. Tak. My se otočíme a zaparkujeme to tady na parkoviště. Teda dám varbliky. No, co říkám? Dám tady varbliky. Jsi dobrý, hovado. Tak, nic nám tam nejede. Dobrý, nic nám tam nejede, takže to tam pošlu plným rejtem. Paráda. No a vlastně tady bychom se otočili, vlastně běhali bychom znovu na linku. Ale já to tady naopak zaparkuju. Takže tady vlastně si normálně spawnete autobus. Tady. S tím, že to tam ale pošlu nějak jakoby inteligentně. S tím, že autobusy mám samozřejmě spawné, prostě jakoby, že ho máte takhle a ne jak já. Jsem tady obráceně, takže to uděláme. Takže to uděláme tak, jak to má být. Tak, paráda. Teď to tam couvnem. No, uděláme si jako hezký záběr, jak se tady, jak bych tady asi normálně parkoval v Korkyni. Tak, paráda, teď to tam můžem poslat. Paráda, tak se mi to líbí. Takže vyřadíme, klasika, dáme ruční brzdu, vypneme světla, autobus máme 18 stupňů, takže přece jenom se tady nakonec oteplilo, vypneme si světla, vypneme motor, tak. A můžeme vypnout i samotnou elektroniku. Tak jo, já vám děkuju všem, kteří jste dokoukali tady to video. Pokud se vám takové krátké video s OM se líbilo, určitě můžete zanechat like. Po případě odběr se zvonečkem. A já se budu těšit někdy u dalšího videa. Kde si příště projedeme už nějakou jinou mapu než teda českou. No ale autobus ještě uvidíme. No nic, mějte se a ahoj.
pardon. Já to nechci stříhat, tak prostě tady tohle dám jak prostě najet do stříhacího programu. Teda ne do stříhacího, natáčecího. Byl fail nakonec, tak čau.